Tak jako vždycky dobře, protože jsme tady hráli už po mnohokrát, nevím, možná i na jednom z prvních ročníků, nevím přesně, ale vzhledem k tomu, že kapela má 36 let, tak předpokládám, že jsme tady asi byli úplně od začátku, jako, takže pro nás je to domácí prostředí takový jako příjemný. No. Taky samozřejmě i vzhledem k těm okolnostem, který všichni postihli, že za poslední rok a půl, tak si užíváme každý koncert teď, jakože že se vlastně můžeme hrát, tak když zatím jenom venku, tak doufejme, že to bude i v klubech, no, přesně.